Ahoj, já vás všichni vítám u mého dalšího videa a já jsem v županu a v ručníku, takže to může znamenat jenom jedno jediný. Dnes se budeme bavit o pleti, jaký produkty já nejčastěji používám. Hlavně se teda zaměříme na vrásky, protože to je váš nejčastější dotaz. Míro, co používáš na vrásky, jaký přístroje, jaký krémy, jaký gely? Vidíme to na Instagramu, ale chtěli bychom o tom vidět trošičku víc, jakým způsobem to používáš, kdy to používáš. A proto dnešní video bude zaměřený hlavně na vrásky. Trošku mi padá ten ručník a trošku mě to jako štve, ale... A ukážu vám, jakým způsobem se zbavuju vrásek, i když jako takhle. Já se vrásek už jako psychopaticky nezbavuju. Jo, bylo období, kdy jsem si myslela, že jako mít vrásky je hřích, že se o sebe nestarám. Myslím si, že v 36 letech už jsem pochopila, že jako mít vrásky není hřích. Není to špatně, ba naopak. Já si myslím, že naučit se jako starnout s grací je můj cíl. Je to vlastně rok a půl, co jsem si nechala zvětšovat rty. A od té doby jako nic. Od té doby se mi hýbe úplně kompletně všechno, ale jako jsem s tím OK. Jestli se to někdy změní a budu si chtít třeba píchnout botox, nevím, to jako nezaručuju, ale zatím můžu jako říct, že takhle jsem OK. Je možný, že třeba za rok se na sebe podívám do zrcadla a řeknu si, možná bych si někde ten baby botox mohla trošku píchnout, ale zatím tuhle potřebu jako nemám. Zatím mi stačí moje skincare a jednou za čas si takhle vždycky poblbnu, snažím se většinou jednou týdně mít takovej ten svůj beauty den, který je opravdu můj beauty den, že Pavlik tady kolem mě běhá a vidí, že mám masku, jedu si různý přístroje, jo, pokaždý jsem jinak barevná, mám zabalený vlasy, protože si dělám masku na vlasy, dělám si many, dělám si pedy, to on prostě jako vidí, no, že tak jsem ženská, já si myslím, že u vás je to úplně stejný. Takže jako tím jsem vlastně chtěla říct, že já jako vlastně nepotřebuju vypadat na 25. Ani jako nechci, já jsem v pohodě s tím, jak to je. Takže vám ukážu, co já používám na zlepšení elasticity pleti. Takhle to budeme nazývat. Trošičku nějakým způsobem jsem se naučila pracovat víc se svým obličejem, díky různým masážím, díky různým přístrojům, takže to vše já vám v dnešním videu ukážu. První dvě věci, které vám ukážu, tak to jsou teď mý nejoblíbenější séra, který používám. Jedno je Advanced Repair Serum od Estée Lauder. Je to krásný, lehonký sérum, který se používá na večer. Dáváte ho na vyčištěnou pleť. Je to gelová konzistence, pleť si ho nádherně vstřeba. Tuhle tu záležitost já mám velice ráda. Nijak nevoní, takže pro lidi, co mají citlivou pleť, nemyslím si, že by měl být problém. A potom si dávám ještě tadyhle organické oční sérum, které bylo v Cuteboxu. Cutebox ode mě znáte, o něm jsem vám už říkala, že tam jsou vlastně různé produkty, ale co je důležitý, všechno to jsou čisté produkty, jsou to cruelty free, většinou organické produkty, balení jsou vymyšlené tak, aby co nejméně zatěžovalo planetu, aby byly rozložitelné, proto mám Cutebox velice ráda. Přijde mi to jako krásná spolupráce, protože holky to dělají srdcem a dělají to dobře. Baví mě to, takže já se vždycky každý měsíc neskutečně těším, co v Cuteboxu bude. A tohle to bylo minulý měsíc. Oční sérum, který já dávám přesně na ty moje vějířky. Jenom vlastně vklepávám do očního okolí. Lehce. A ona ta pleť okamžitě si ho vezme. A nebudete cítit nic. Nezůstane vám žádná masnota, hlavně voní to kokosem, protože to je ten madagaskarský kokos, který je úplně úžasný. Jestli milujete kokos jako já, tak tato záležitost. To je prostě moje dětství, protože mamka kdysi měla opalovací krémy, které takhle kokosově vonily a mě to háže zpět, když mi bylo 5. Ještě se mi to rýmuje. Takže tuhle tu věc já teď používám na očka a vlastně teď, když už na ně sáhnu, tam nic není. Krásně si to ta pleť vzala. Další velice důležitá věc, kterou používám půl roku minimálně. Za A je to švýcarská firma, já jsem 7 let, 8 let žila ve Švýcarsku, vím, jaký jsou Švýcaři pintlich na věci a že když už něco pustí do světa, tak to zatraceně stojí za to. Za B, neskutečně krásně mě ty denní krémy nahydratovaly v obličej, přesně to, co jsem potřebovala. Ještě k tomu kovový balení, to mi přišlo taky úplně geniální. A za třetí, čím mě Filerina přesvědčila, já když jsem zkusila tu 14-denní kůru úplně poprvé, tak tam jsou vidět ty jako rozdíly jako okamžitě. Vlastně tohle je ta 14-denní kůra. Já mám tady takhle otevřenou, jsem zrovna v půlce. Skládá se z těchto dvou lahviček.
Já vám to ukážu. Tohle vlastně vypadá 14-denní kůra Filerini. Tohle už mě tahá vlasy, pardon, ale sundám si to. Tuhle tu kůru mají rozděleno stupeň 3, stupeň 4, tam ještě stupeň 5, abych nekecala. Podle toho, jak máte zralou pleť a jak hluboké máte vrásky. Vždycky, když jste se mě ptali, kde to je, tak ono je to většinou tady na té krabičce takhle dolepsaný. Nebo když jste si kupovali krémy, tak to máte tady. Já jsem zkoušela trojku, ta byla OK, to samozřejmě efekt jako mělo, ale pak jsem si řekla, že bych mohla zkusit ještě o řadu jako vejš. A tam se potom jako začaly dít úplně jako největší wow efekty a to jsem vám vlastně ukazovala už při posledním ukázce Filerini na mém Instagramu, protože ona vám opravdu nádherně vyplní ty rýhy a ty vrásky. Uděláme si to teďko spolu, ať to tady prostě vidíte live. Jelikož mě dneska večer čeká večourek, chtěla bych to tak jako trošičku víc nahydratovat, vypnout ty konturky. Takže si vezmeme krok číslo 1 a to je tato průhledná lahvička. Ke každý z těchto lahviček vy máte i tenhle ten unikátní aplikátor. Ono to má tupej hrot a je to dutý. Vy si krásně naberete ten produkt 1 ml. Takhle jsem si nabrala 1 ml. A začnu nanášet, kde mám jakoby nejvíc viditelný vrásky nebo jakýkoliv prostě prohlubně. Takže já to nanesu tady na čele, protože se samozřejmě krčím. Většinou ještě krčím tadyhle takhle mračivky. Tady mám trošičku prohlubně, ale já jsem spala, to je možná taky tím světlem. Většinou si ještě mám tendenci vytáhnout tady takhle v obočí. Protože tam, kde vy nanesete ten gel se začne jako vstřebávat do té pleti a má tendenci vypínat tu pleť. No a jelikož já mám stupeň číslo 4 Filerinu, takže já si dám 2 ml. A natáhnu si ještě jednu. No a teď už si to dám tady na nosoretky. A tady na nosoretky. Většinou si dělám i rty konturu. Jo, a co si ještě dělám vždycky? Jsou lícní kosti. A ještě si vytahuju tady takhle toto. A tady. A ještě tady jsem zapomněla, tak. Hele, a 2 ml jsou na obličej. Já teda, aby mi nesletěly vlasy do toho gelu, tak si dám takhle čelenku. Teď ten gel nechám 10 minut působit. Co ještě doporučuju, aby to mnohem lépe fungovalo, vypít 2 sklenice vody. Takže hned ze začátku 2 sklenice vody. Jako tohleto jsou skoro jako 2 sklenice, jako ne, nebo jsem dala ještě jednu? Tak já dám ještě jednu. Dobře, dávám ještě jednu. A teď budu mít žáby v břiše. Ono to teďko začne tak jako lehce na tom obličeji zasychat. Necháme to těch 10 minut a co můžete jako cítit? Co je taková klasika, čeho se rozhodně nelekněte, tak je to to, že ono to tak jako pobrňkává. Jo, že opravdu jako cítíte, že to funguje, že to není jako, jako něco studeného, co vám jako leží na obličeji. Ono to lehonce brní. A já to třeba na těch rtech teď, když mluvím, cítím úplně krásně, jak to vlastně proniká do té mojí pleti. A můžu se někdy dělat taky kapičky. Tak já to jenom tam, kde mě přijde, že to je jako trošku stejka, tak to zaťupu. Tak. Ještě to někde tady, ještě trošku to stýká. A teď to necháme pronikat do pleti. 10 minut necháte tenhle ten gel fungovat. Já ho teda vždycky potom na poslední 2 minutky trošičku víc přesně vklepu do obličeje a ne krouživýma pohybama, aby se tam nedělaly žmolky a potom začnu nanášet krok číslo 2. Já vlastně tohleto ošetření si dělám večer, nechávám ho přes celou noc a ráno si potom obličej očistím a začnu nanášet make-up. To je za mě úplně nejlepší varianta. A ty nosoretky, to prostě nádherně vyplní. A já opravdu cítím, jak ta pleť je taková jakože vypnutá. Krásných 10 minut máme za sebou a já jdu na krok číslo 2. A to je tadyhle ta druhá flaštička, což je hydratace.
Opět k tomu máte druhý speciální aplikátor, z kterého sundáte tady tu násadku a natáhnete si 1 až 2 ml, vlastně ne, natáhnete si jeden, protože tohle jenom na 1 ml, ale můžete si to natáhnout dvakrát. Takže já chci pořádnou hydrataci a natáhnu 1 ml a to už většinou nanáším tak jakože halabala. Tohle byl 1 ml. Dám ještě druhej, protože já tuto hydrataci velice ráda používám i na dekolt. Ona je hebonka. Tady jsem si nedávala gel, tady to roztírám, ale na obličeji já si dávám bacha. Tuto péči já vlastně jakoby vklepávám do pleti, protože nechci, aby se mi to už molkatilo. No a když mám hotovo, většinou ještě počkám takových 5-10 minutek, aby si to ta pleť opravdu celý vzala a jdu spát. Já vím, že pro někoho rutina je jako něco extrémně jako složitýho, ale tuhle tu 14-denní kůru vydržte a každý den nanášejte po 14 dnech. Uvidíte ten rozdíl. Dostávala jsem od vás zprávy typu jako jo, ono to vypnulo, ale jako jenom na chvíli, pak ta pleť zase povadla. Já říkám, dámy, tohle není žádný zákrok, tohle je péče. Toto je na hydrataci pleti, vypínání vrásek. Tady se furt jako snažíme do toho jít šetrnou variantou. Rozumíme si. Jakmile vy skončíte s touhletou 14-denní kůrou, tak potom krémy na den a noc. Tenhle ten je na den a já tady mám krém na noc. Tyhle ty dva já sebou tahám úplně všude, ať jedu, kam jedu. Takže to jsou ještě denní a noční krém, jako konečná fáze vlastně tady dle toho všeho. Takže po 14 dnech, co skončíte s kůrou, tak denní noční krém. Co jsem ještě testovala a co si furt tak jako jedu, je tenhle ten gel Narty, ten já mám taky velice ráda. On má tady dle takhle chladící kuličky, když to zmáčknete, tak tady vyleze gel. Já si tenhle ten gelíček dám takhle na rty, kontury. I na spodní. A přesně to taky nechám chvíli působit. A ono po chvíli vlastně ucítíte podobné brnění, jako jste cítili u té první kůry fileriny. Ty rtíky začne tak jako vyplňovat. Takže takhle bych vám asi shrnula váš nejčastější dotaz, jakým způsobem filerina funguje, jak to používám. Teď jsem vám to ukázala úplně vše, jakým způsobem používám a jedu to furt. A aby jsme nebyli furt jenom u fileriny, tak se pohneme dál. Další věc, která mě dost začala bavit, je, počkejte, já to musím najít. Normálně na TikToku jsem našla slečnu Anastasia Beauty Facial Face. A ona tam na TikToku vysvětluje, proč si třeba jako nepíchat botox, proč je lepší obličej si masírovat za pomocí rukou. Zjistila jsem, že vlastně oni stačí určitý masáže k tomu, abyste si vypnuli vaši pleť. Ona vlastně dělá masáže celého obličeje a zaměřuje se na určitý partie, takže pokud někdo má problém s mračivkama, nebo pokud někdo má jako já nosoretky, nebo spadlý škraně a chce je mít prostě vypnutý, víc pozdvihnout obočí nahoru, vypnout čelo, ona na to má masáže. A já se snažím aspoň dvakrát do týdne, ale většinou to tak jako jednou týdně dělám, takže jako proto to u mě nemá takový efekt, ale ona zaručuje, že když to bude člověk masírovat každý den, tak se ten obličej vypne a já jsem to zkoušela. Tu stejnou masáž, kterou ona prováděla ručo, já jsem prováděla za pomocí Foreo. Pokud nemáte přístroj Foreo, tak se to samozřejmě dá zmáknout ručo taky. Kdybyste se na ní chtěli podívat a zkusit si třeba nějakou masáž, rozklikněte a já vám dolů hodím na ní odkaz a ukážu, jak ona se masíruje a já vám ukážu tu stejnou masáž akorát s tím Foreem, protože jako když tohle se zapne, tak si myslím, že to je 1000 rukou. Nejlepší na tom je, že ona vám to vysvětluje jako logicky. Takže já jdu opakovat to, co ona tam dělá a ukážu vám ten výsledek před a po. Takže mě jde hlavně vždycky o tyhle nosoretky, který mám jako takový docela viditelný. Hele, babička je měla, mamka je měla, já je mám. Ale můžeme je trošičku zjemnit. Takže já si vezmu gel od Forea a nanesu si ho po celém obličeji a po celém dekoltu. Zapnu
A dám to na trojku a už to jede pecky. Tím, že tady na tom ten gel, to je vodič, takže já budu pokračovat v tom, co tady dělá slečna. Takže já budu uvolňovat tenhle sval. Já to budu dělat tady jenom na jedné straně, jakoby, jo? Jedu tady toto. Potom ona ukazuje, že tady od nosu dolů je sval a ten se musí taky masírovat. A to je jakoby odsud a zastaví se to dole. A jedu od půlky nahoru. Od půlky nahoru. Potom je poslední část a to je to, že vy chytnete tadyhle ten sval a masírujete ho takhle nahoru až jako do vlasu. Tadyhle to, ona to dělá ručo a dělá to tak, že to tady čapne a takhle to masíruje až do vlasů. Vždycky každou věc zopakuju pětkrát. Otevřu pusu a jedu. Tenhle sval. Dva. Tři. Raz. Dva. Až do vlasů. A teď ještě se snažím tadyhle u té pusy to tahat nahoru. Hele, a takhle si člověk na tom zasekne 15 minut. Jakou jsem tady předtím měla čáru. Tak ta čára končí tady. Tady je normálně sislána až dolů. To vidíte. A tady? Teď už víte, o čem jako mluvím. Takže kdybych nebyla lempel a masírovala si ten obličej takhle každý den, tak opravdu třeba ty nosoretky budu mít o dost vyhlazenější. Asi bych na to měla zapracovat, protože když to vidím po 15 minutách, kam se člověk dostane, normálně tu rejhu nemám sem, ale fakt jako končí tady. Takže teď si jdu to stejný udělat na druhé straně a přihlásím se. A tohle druhá strana. Takže druhou stranu mám hotovou. Tam mi ta nosoretka skoro jako zmizela. A to je prostě 15 minut. 15 minut. Já se musím dokopat do toho, abych těch 15 minut našla častěji. Nejenom jednou týdně, ale opravdu třeba aspoň obden. Ten obličej bude držet nahoře. Věřím tomu, že když mu člověk dá tu péči, tu lásku a opravdu se bude starat aspoň trošičku, ten obličej je vypnutější, jemnější, nahydratovanější. Prostě takhle by to mělo být. A dámy, pokud čekáte, že mám ještě nějaký další anti-aging zázraky, nemám. Pak už doporučuji jenom dobře papat, pít dostatečné množství vody. Hydratace je extrémně, extrémně důležitá. Takže ženy, hodně pijte, dobře spějte, uživěte si života. To jsou tak jako asi veškeré moje rady, co se týkají vrásek. Tak jo, to už je ode mě pro dnešek všechno. Mějte se krásně. Určitě mi dolů do komentářů dejte vědět, jaký jsou vaše nejoblíbenější rituály pro to, abyste měli co nejvypnutější obličej a cítili se co nejlépe. A já se na vás budu těšit už u dalšího videa. Mějte se krásně. Pa!